sobotního utkání mezi Kocoury a Lvy se očekával velký zápas. Podle předzápasových odhadů byly síly na obou stranách velmi vyrovnané. Mírným favoritem byli hosté z Prahy, kteří hájili vyšší postavení v tabulce. Naopak Příbram měla výhodu domácího prostředí. Všechna očekávání byla naplněna a po vyrovnaných čtyřech setech rozhodl až tiebreak, který ovládli Lvy Praha a odvezli si s Příbrami dva body za výhru 3-2 na sety. Celý zápas na konci zhodnotil trenér příbramských Kocourů Martin Demar. Konec utkání, prohráli jsme 3-2. Před mikrofonem mám skleslého Martina Demara, trenéra domácího Citexu. I já jsem skleslý, dělal jsem, co jsem mohl. Jak by si vyhodnotil dnešní utkání? Jak bych ho vyhodnotil? Rozumím, mrzí, že jsme neporazili Prahu, protože jsme si to dneska zasloužili. Byl to výborný sport, výborná kulisa a je to velká škoda toho čtvrtého setu, kde jsme vedli 20-16, 20-17. Chtěl to tam neudělat první ztrátu a myslím si, že by to bylo 20-17, takže by jsme ten čtvrtý set dohráli. Co bylo příčinou toho? Špatná volba nahrávky, Dáda prostě volí čtyřku, dá to pod pásku a po dobré přihrávce měl hrát jednoduše jedničku nebo osmičku a ne si vymýšlet složitou nahrávku, kterou prostě nemí tak dobře nahrát. Na druhou jsem se tam proč si vystřídal Dádu a dal místo Dolga? Dádu jsem tam dal, protože Dolgo začal být nepřesný a začal panikařit a Dáda naopak to ten čtvrtým se to dobře zvedl, dal ty nahrávky přesně, dal ty nahrávky výš. Akorát to chce mít prostě větší zodpovědnost, aby měl prostě na sobě, ne prostě tam si vymýšlet některé ty nahrávky, které jsou moc riskantní, jako zalivka přes a tak dále, ale on tomu dozraje. Dobře, jak se připravíme na další utkání, jedeme do Zlína? Jedeme do Zlína, hrajeme s posledním, ty nechci říkat, že to je prostě špatný soupeř, ale určitě tam jedeme pro výhru a doufám pro 3 body a bojujeme dál. Jedeme tam autem? Jedeme tam letadlem. Jedeme tam autem z Autopoly. A abychom pozvali diváky na to další utkání za 14 dní, na to domácí. Doma hostíme Beskydy. Další důležitý zápas Beskydy, my jako serveme buď o třetí, o čtvrtý, o páté místo, ale to tak není důležité. Důležité je, že ta parta lidí, parta hráčů výborně trénuje a výborně prostě spolu žijou jak na hřišti, tak vedle. A určitě chceme prostě být co nejvíc, určitě chceme potom potrápit ty soupeře v playoff, takže prostě hrajeme zápas v zápasu a uvidíme, jak to dopadne. No a co ti řekne maminka, která se sem z Olomouce dneska přijela podívat na tvé utkání, a co ti řekne, když jsi prohrál? A myslím si, že nás dneska pochválí. Já jsem vždycky nervózně, to je ona hrozná kritička. Já jsem jí chtěl posadit za střížačku, takže by se také přesouval jednu střížačku za druhou, ale mi nechtěl. No. Nechtěl, ale mi do toho kecala, ne, určitě to pochválí, protože to prostě nemáš co vytknout hráčům. Dobře, takže dámy a pánové, my vás zveme na další domácí utkání za 14 dní, nevím přesně to datum, Příbram hostí Beskydy. Přijďte všichni, dneska byla skoro plná hala, přijďte ještě ve větším množství, protože ten soud to nějakým způsobem rozhodl, takže přijďte všichni, přijďte úplně všichni. Nechci prozrazovat nějaký ty další věci, přijďte všichni, těšíme se na vás, Příbram hostí Beskydy za 14 dní. Ahoj. Ahoj.